Nemusíš. Máš si potom ještě jednu papričku? Co říkáš? Dáš si ještě jednu papričku? No dám si. Jsem dobrý, ty. Jsou co? A to si stejně nedělá. Ty. Dělá. Hele, ty jsi něco dal do toho, viď? Nic. Ale, Trávu tomu, neboj se. ale já už to vím, jsi tam něco dala. Ty jsi debil, co máš strach, vole? Tahej. Tak asi mi to bouchne o hlouby. Musím to pořádně připálit. Co tráva nehoří, tak hoří pomalu. No! To je cigáro, ty vole, no pojď. Ale, já tě zabiju, ty vole. To voní blbě.